Ej, hele, Loutka, tady prosím. Nebojte se. Už bude to vřelý ten festival, milé, jako vždycky, ty emoce tam budou, já to cítím. Tyjo, to jich docela je, to není jako jedno letadlo, jak říkal. To nevím, kom nárovem tohle. Tyjo, oni si snad myslí, že ten vlak pro ně přijede až sem. Za mnou! Tady má vlak na jejich Loutku. Halo, za mnou! Oni ještě nevědí, že je čeká 3hodinová cesta vlakem. Co tady ty všechny kamarády čeká, co přijeli z takový dálky jen kvůli tomuto festivalu. V pátek už od 8 hodin v továrně Folwiner & Spol. Divadlo Dno následuje nám později a potom koncert kapely Sen následuje DJský set. V sobotu už od 13 hodin pohádky pro děti, přijde i kouzelník, večer divadelní představení pro dospělí a všechno to končí DJským setem. Wow, bude to losu. Já myslím, že ty dětka budou mít co dělat do svátku. Tak máme tam všechny a můžeš s nima Franto na hlavách. Ať to máte jakkoliv daleko, přijďte i vy na jejich Loutku 23. srpna od 8 do půlnoci v továrně Folwiner & Spol a 24. srpna od 1 do 1 u kapličky pod Sučicí. See you there, my dear.